Přeji dobrý večer vám tady v Quo Vadis i vám doma u televizních obrazovek při sledování našeho pořadu v televizi Lux. Na začátku dnešního úvahy bych se chtěl zastavit u rozdílu dvou sobě si podobných slov. Úžas a údiv. Jaký je mezi nimi rozdíl? Dovolím si začít úplně z jiného konce, než se dostanu k těmto slovům. A to jsou slova a myšlenky profesora z Oxfordské univerzity Jonathana Sachse, který je rabín, moudrý filozof, a on rozlišuje nikoliv nepřátelství mezi vědou a vírou, ale on je vidí v symbióze jako oblasti, kde jedna je ve službách té druhé. A abych ho přesně citoval, tak jsem si vypsal jeho myšlenky. Sachs píše, věda rozebírá věci, jak fungují, a náboženství hledá to, co znamenají. Velmi moudrá myšlenka. Věda je analytická, rozebírá věci na kousky. Náboženství je syntetické, skládá dohromady jednotlivosti. Věda studuje realitu a náboženství hledá smysl a naplnění té reality. To je také moudré, protože ten, kdo vyrobí hliněný hrnec, tak vyrobil realitu. A teď se musí najít někdo, kdo ten hrnec naplní. A čím ho naplní? Jestli něčím, co je užitečné člověku, nebo něco, co je jedovaté. Čili oni mají rozdílné cíle, jak ten, který vyrábí hrnce, tak ten, který vyrábí mléko. Mají rozdílné způsoby, ale vzájemně se potřebují. K čemu je prázdný hrnec a k čemu je mléko bez hrnce? Věda definuje. Náboženství vypráví příběhy. Víte, tady trošku odbočím. Ježíš měl vlastní školu. Protože známe různé školy, druhý škol, pedagogické směry. A Ježíšův směr, který bych doporučoval při výchově dětí, je pří. Přeložte si to do slovenštiny. Pří. Je to příběh, příkaz a příklad. Ježíš vyučoval příkazem. Vyučoval příkladem svého života a vyučoval příběhem. A ten příběh, to jsou ta podobenství. V těch podobenstvích najdete vždycky moudro, protože podobenství, to je příběh, který člověka poučí. Proto profesor Sachs hovoří, že náboženství vypráví příběhy. Věda je záležitostí levé hemisféry mozkové a náboženství je záležitostí pravé hemisféry mozkové. A poslední, co říká, věda vede k údivu a náboženství k úžasu. A to je ono. Jaký je rozdíl mezi údivem a úžasem? Člověk, který vidí, pouze vidí očima, to jsem o tom hovořil v minulém pořadu, je člověk, který se diví.
Ale člověk, který o věcech přemýšlí, ba dokonce nechává si je projít svýma dvěma srdečníma předsíněma i komorama, tak takový člověk dokáže žasnout. A já se domnívám, že divení se je záležitostí malinkého mozku. A žasnutí je záležitostí velikého srdce. My umíme se divit kdečemu. Ale žasnout umí málo kdo. A křesťan je povolán, aby trojím způsobem se díval na všechny věci. A pak bude žasnout i divit se. To bude určitá deviza, která pramení z víry. Určitý kapitál našeho věření je v tom, že jako křesťani budeme umět i se divit, i žasnout. A divení a žasnutí, když se spojí v jedno, tak je velkým bohatstvím pro člověka. Nesmí se ovšem spokojit jenom s tím jedním pohledem, ale musí jít hlouběji do těch věcí. Čili musí se ptát po celku, po celkové pravdě. Když jenom něco vidíme z rychlíku, jak se říká, nebo po norce a ještě špinavým oknem, a uděláme si na to svůj neotřesitelný názor, tak právě náš názor nám může bránit v tom, aby jsme hledali pravdu. Já mám názor a to je pravda. A jestliže tu pravdu mám, tak už dál nehledám. To mi připomíná ten příběh, jak šel muž se svým přítelem ďáblíkem a šli krajinou a tam kdesi na obzoru nějaký pán se zastavil, co si sebral, prohlédl si to a strčil to do kapsy. A ten muž říká tomu ďáblíkovi, já tam nevidím tak daleko, ale ty určitě svýma schopnostma budeš vědět, co tam našel. A ten říká, no, našel. Našel takhle malý kousek pravdy. On říká, ty mu nenecháš ten kousek. On říká, nechám, on má dojem, že našel pravdu celou a dál hledat nebude. A toto jsou lidé názoru. Já mám názor a to je pravda a já už se dál neptám. Ale my jsme povoláni k otázkám. Náš život je vlastně obrovskou šancí dopátrat se těch věcí, pokud budeme mít odvahu zbavit se svých pohledů vlastních, svých názorů, pokud budeme umět žasnout nad tím, co skutečně je realitou tím hrncem i obsahem toho hrnce. Ha, aha, ha, ha. To jsou tři citoslovce, které jeden ruský fyzik, popsal úžas a žasnutí. Ha, aha, ha, ha. Jsou to tři stupně k poznání pravdy. Když se člověk dostane před nějakou otázku, před nějakou novou věc, před něco sobě neznámého, tak řekne ha. A to je údiv. Ha je údiv. Přijdeme někam, něco tam vidíme, v životě jsme to neviděli, nějak nás to osloví, překvapí, je to pro nás něco nevídaného. To tak máme údiv. Ha. A když jdeme po smyslu toho, co vidíme, a jdeme jaksi za kulisy toho viděného a pochopíme to, to je to vyšší patro, to první je to, že to vidím očima, to je ten údiv, to druhé patro, to je to rozumové, jsem to pochopil, tak je toto aha. A jestliže jsem to, co jsem pochopil, zužitkoval ve svém životě,
oslovilo mě to natolik, že mě to obohatilo, tak tento kapitál, toto bohatství z toho viděného, pochopeného a prožitého mi přinese radost. To je to chacha. A tam už potom člověk žasne. Prvně se diví a potom žasne. A jestliže zůstaneme v životě u divení se, u toho ha, no tak je to promarněná šance. Čili buďme lidmi, ha, chacha, aha, aha, chacha, mějme to takto za sebou a bude v tom viděné, promyšlené i procítěné. Za mnou na obrázku je takový příběh mrtvého, který přichází před nebeskou bránu a vede tam rozhovor s těmi vrátnými. A oni mu tam co si říkají, proč se tam dostal, že nedodržoval předpisy boží ani předpisy dopravní. A on podle mého názoru nežasne. On se diví. Diví se proto, a je to v tom obličeji trošičku znát, že nepochopil příčinu toho, že je tam, kde je. A tohle je častá životní situace, že člověk často nechápe příčinu toho a jeho mozek, který je stroj na kauzalitu, na zdůvodnění si věcí, si vždycky klade tu otázku, a proč to tak je, jak to je. A potom se říká, no, nediv se. Ne, nežasni, nediv se. A on nedodržoval boží přikázání. Hazardoval. A hazardovat to je proti, nejenom proti lidskému rozumu, ale je to také proti víře. Je to spoléhání se na to, co člověk spoléhat nemá, pouze spolupracovat máme s těmi božími věcmi. Protože když člověk hazarduje, riskuje se svým životem, tak samozřejmě se vystavuje nebezpečí smrti nebo nebezpečí jinému. A já jsem za dobu svého působení, kromě těch božích přikázání, která se nemění, a jejich počet je stále stejný, si připravil, kromě toho dělení, jsem si také připravil 7 církevních zakázání. Jistě znáte církevní přikázání, že? Už jsme tady o tom mluvili. Řádně se vyznati u řádně zřízeného kněze, jak jsem to říkal v tom prvním díle našeho povídání. A v neděli jít do toho kostela a držet půst a přispívat na potřeby potřebných. Takže kromě těchto církevních přikázání bych také doporučoval zavést církevní zakázání. A je jich taky 7. Tak první církevní zakázání má název Neberme mladým lidem duchovní ideály, ale pomáhejme jim zbavit se duchovních iluzí. Tak jako je rozdíl mezi divením se a žasnutím, tak je stejně rozdíl mezi ideálem a iluzí. Ideály potřebujeme celý život. Potřebujeme vždycky mít před očima někoho, kdo je pro nás inspirující. Bůh je nekonečně inspirující. Písmo svaté je pro každého člověka v každé době, v každém věku inspirující. To jsou prostě inspirativní, inspirující materiály, těch je potřeba se držet. Jestliže se necháme inspirovat něčím, co je obyčejné, budeme se stávat obyčejnými lidmi, budeme-li se inspirovat něčím, co nás přesahuje, čili ty boží věci, písmo, tak se budeme stávat vždycky tím, co nás inspiruje. To už tak v životě je. Co mě inspiruje, tím se pomalu stávám. K tomu se přibližuju. Jeden
ruský filozof, teď si netroufnu říct jeho jméno, protože mi přicházejí na mysl dva, a tak, abych to nepřipsal někomu nepravému, tak nebudu vyslovovat. On popisuje, že Bůh je magnet. A každý magnet má kolem sebe to magnetické pole. A to se vzdáleností to magnetické pole slábne. Nejsilnější je u toho magnetu. A čím dál je od magnetu, tím je to pole slabší a slabší. On říká, a tady je člověk, který je vzdálený od Boha a má touhu se přibližovat, čili vstoupit do toho božího magnetického pole. A čím více se přibližuje, tím více je přitahován. A jestli znovu se přibližuje, o to více je přitahován. Nikdo se nestane tím Bohem, ale dostane se až těsně kontakt. To je jako vrchol toho, co nás přitahuje. Čili stáváme se tím, za čím jdeme. Pokud jdeme za drogou, za alkoholem, pokud jdeme za hazardem, pokud jdeme, dejme si cokoliv, tak se můžeme stát tím alkoholíkem, tím toxikomanem, tou mrtvolou, kterou máme na tom obrázku. Tím se můžeme stát. Ale pokud máme jiný magnet, ten boží magnet, tak se stáváme těmi lidmi, kteří jsou sami zmagnetizovaní tím prostorem, ve kterém se nacházíme. A to je ideál. To je ten magnet, je ideál. No a pak je iluze, a nebudu ji chápat z hlediska psychiatrického jako poruchu vnímání, ale iluze jako představa falešná o něčem, co tak není. A spousta mladých lidí se točí zády ke Kristu, protože jsme to my lidé, rodiče, prarodiče, známí, přátelé, příbuzní, kteří těm lidem, mladým, kteří potřebují ideál, tak jim dáme náboženskou iluzi. A ta náboženská iluze, když ten člověk dospěje, tak najednou zjistí, že ono to tak není, že ono je to jinak. Ideál nikdy nesklame, ale iluze se rozplyne a ten člověk nemá ani ideál, protože ho nikdy nedostal, a nemá ani tu iluzi, protože se mu rozplynula a přišel o ní. Takže, prosím, ve výchově dětí k víře, další otázky po víře, jim spíše pomáhejme zbavit se těch iluzí, protože do života každého člověka přichází krize, dochází i ke krizím víry, a když se člověk očišťuje od iluzí, tak se stává pravdivějším. Víte, někdy si lidi sami vyrábějí iluze jako obranu, ale to je falešná obrana. Vždycky máme mít před sebou ten ideál, jak to říká svatý Pavel, vím, komu jsem uvěřil a jsem si jistý. Vím, komu jsem uvěřil a to je ideál. Ne vím, v co věřím, ale komu jsem uvěřil. A to je rozdíl. Za druhé, přimlouvám se za mladé lidi. Přimlouvám se u jejich starých mám a otců a taky u rodičů. Nedělejte ze svátostí magii. Tento svět miluje magii a povrchnost. To jsou dvě nejoblíbenější věci. Povrchnost, o té jsem mluvil už v některém z minulých pořadů, ale je tady ještě magie, to je taky oblíbené. Je to svým způsobem víra, je to svým způsobem náboženství, ale samozřejmě falešné a v protikladu ke křesťanské víře. To jsou takové ty řeči těch lidí, kteří
říkají mladým, víte, vy sice do kostela nechodíte, věřící nejste, žijete si ošklivým způsobem života, no ale když už ta svatba musí být, že jo, to novorození je na cestě, tak v každém případě svatbu v kostele. Protože tím, že budete mít ten obřad v tomto prostoru, tak vaše manželství bude šťastné, vaše manželství bude pevné, vaše věrnost bude trvalá a všechno bude tak, jak si to přejete. A jednou ty lidi tedy tomu uvěří a domnívají se skutečně, že podstupují jakýsi magický obřad, který jim přinese štěstí. Oni dál zůstávají křesťansky vzdáleni od Boha, ale přijmou od rodičů a příbuzných ty řeči o tom, že když dáte dítě pokřtít, tak mu porostou dobře kyčle, nebude v noci zlobit, nebude plakat, ve škole se bude dobře učit, já nevím co. No tak ty mladí jdou a žádají o křest toho svého synka. Nikoli z důvodu víry, nikoli z důvodu, aby to dítě bylo očištěno od minulých hříchů, ale proto, protože s ním ten farář udělá nějaký magický obřad a tohle to se stane. A najednou to dítě dále pláče, dále zlobí, zuby mu rostou křivé, ve škole se neučí. No a iluze je pryč. A víra v co? Ta je taky pryč. Čili víte, člověk musí být v těchto věcech ducha, musí být pravdivý. A já si tisíckrát za měsíc vzpomenu na slova svatého Tomáše Akvinského, který říkal, milost předpokládá přirozenost. Víte, kdyby ten člověk nic jiného neřekl než tohle, tak to byl super světec. Gratia supponis naturam. Milost předpokládá přirozenost. To, co je v lidském životě přirozené, je nejblíž křesťanskému ideálu. Přirozené. Normální. A já jako psychiatr miluju normalitu. A normalita vychází z přirozenosti. Přirozenost souvisí s pravdivostí. Proto nemáme lhát. Nemáme nutit nějakou fintou ty naše mladé k tomu křtu svých dětí a ještě jinou fintou je nutit k tomu, aby měli tu svatbu v tom kostele. Mně ti mladí lidé řeknou, víte, nám ta víra vaše nic neříká, my jsme tomu vzdáleni, my to nechceme, no ale přeju si to rodiče, babička dokonce platí nějakou velkou finanční částku, no tak to v tom kostele nějak prostě, tak to nějak přežijem, no. Ale nám je to prostě cizí. Ale oni nám říkali, že nám dají peníze, oni nám říkali, že manželství bude šťastný, oni nám říkali. A právě ze zkušenosti těch mladých lidí, já jsem napsal bod číslo 2, nedělejme ze svátostí magii. Protože čas těm mladým ukáže, že ty věci jsou úplně jinak. Spíše mladým lidem vysvětlujme, že v manželství i za volantem, to je tento obrázek, jde zásadně o dodržování božích, respektive silničních pravidel. Ono s těma silničníma pravidlama je to stejně jako s těma božíma pravidlama. Naučili jsme se v autoškole a když je nedodržujeme, tak dopadnem jako tady ten pán za mnou. Nejlépe mi to vysvětlil jeden řidič, který mě vezl a přejížděl plnou čáru. Já jsem říkal, máš tam plnou čáru. A on mi povídá, čára není zeď. Čára nie je můr. No, tak jsem na co nejrychleji jsem vystupoval. Protože nechci tam nenásledovat toho chlapíka. Za třetí. Všichni jsme lidi. Máme své slabosti.
Všichni máme dobrou vůli dělat dobré věci. Otec jistě má dobrou vůli vydělávat peníze, aby měl pro děti. Maminka má dobrou vůli plnit povinnosti v té domácnosti. Ale ono se to ne vždycky povede. Že? I žáci, studenti ve škole mají dobrou vůli školu dokončit, mít dobrý prospěch. Ne vždycky se to povede. Musíme si uvědomit, že jsme všichni lidi a stejně tak i duchovenstvo, kněží a biskupové. A to třetí zakázání, které jsem si napsal, nedělejme z duchovenstva elitní jednotku. Ano, neříkejme, že právě duchovenstvo je absolutně dokonalé, naprosto ve všem je neomylné, duchovenstvo je to nej a víš, už to nejde. Všichni jsme lidé, i to duchovenstvo má dobrou vůli, má ideály, má tendenci, ne vždycky se to povede. Každý člověk selže. Takže přistupujte i k nám kněžím jako k lidem chybujícím. Ale ne úmyslně, ne programově, ale vyloženě lidsky. Protože tak jsme jako lidé prostě nastaveni. Ale nikdy neříkejte, že duchovenstvo má zlou vůli. To v žádném případě. To by bylo nepravdivé. Ale všichni jsme lidé chybující. Čtvrté boží zakázání je nestrašme božími tresty. Víte, spousta lidí chápe výuku náboženství jako strašení. Já si pamatuju, ještě když jsem učil náboženství jako jáhen, jako diakon tam u nás v Pelhřimově, tak za mnou přišla jedna maminka a říká, že by chtěla svoji dceru přihlásit na výuku náboženství. Já jsem říkal, kolik je vaší dceři let? A ona říká 15. A já říkám, a ona ta dcera chce chodit na výuku náboženství? Maminka říkala, nechce, ale bude muset. Jsem říkal, to je jako celkem pozitivní motivace. A proč pak vy to chcete a ona to nechce? A ta maminka mi říká, víte, ona se nebojí mě, ona se nebojí táty, ona se nebojí učitelů ve škole, tak ať se bojí toho vašeho Pána Boha. Já jsem říkal, jo paní, ale křesťanská víra není náboženství strachu. Křesťanská víra je náboženství lásky. A křesťan nehřeší proto, že se Pána Boha bojí, ale z lásky přece neděláme věci, které ten druhý nechce. No nevím, asi to ta paní pochopila. Já jsem říkal, dceru pošlete, budu si individuálně věnovat, možná, a to už jsem neřekl, ten problém budeme řešit, to je její neposlušnost a ty problémy, které má doma, ve škole, všude, budeme řešit jinou cestou než strachem, tak jsem říkal, jak ji pošlete a uvidíme. No, nepřišla. Protože nepřišla, protože se nechce bát. Takže víte, nestrašme božími tresty. Protože mladí lidé na životě svých spolužáků brzy zjistí, že hrubé překračování desatera není obratem ruky potrestáno. Ale naopak jeho dodržování je samotné, staví v očích těch ostatních do role nějakých kostelních podivínů. A bere jim životní radovánky. Pro motivaci k dodržování přikázání nemá být skutečně strach, ale láska. Tak ví to, Pán Bůh tě potrestá, že? Pán Bůh netrestá. Pán Bůh má rád. Pán Bůh dopouští.
A záleží na nás, co my v té krizi, kterou Bůh dopustil, se z ní poučíme a vezmeme si z ní užitek a vezmeme si z ní určitý kapitál. Spíše je potřeba vysvětlit, že dodržování desatera křesťanský životní styl vytváří něco, co je pro život důležité, a to je pevná vůle, vytrvalost, čestnost, odpovědnost, smysl pro spravedlnost a kvalitní mezilidské vztahy. Že tady vůbec nejde o nějaký trestání. Páté zakázání. Nestavme nadpřirozené proti přirozenému. Nestavme nadpřirozené proti přirozenému. Já už jsem se tady zmínil o tom svatém Tomáši Akvinském, který právě o tomhle tom mluví, ano, že ty věci milosti předpokládají tu lidskou přirozenost. Ona je to harmonie, ono to synchronizuje, ono to spolu souvisí. Ale jestliže to postavíme proti sobě, no tak samozřejmě se zlou potážem, protože my na základě něčeho nepřirozeného se snažíme dosáhnout něčeho duchovního. A to prostě nejde. Tohle to není otázka učení se přes ucho, ale výchova přes oko. Aby ti mladí viděli, že my skutečně žijeme ty věci přirozené jako otec, jako matka, jako rodina, jako společenství, církve v kostele. A ne, že je to samá nepřirozenost, pokrytectví, křivost a všechny tyhle ty ošklivé věci. A potom jako čekáme, jak jsme duchovně povyrostli. Čili nestavme tyhle ty věci proti sobě. Za další, a to s tím souvisí, nebuďme v uších mladých lidí náboženskými teoretiky. Víte, ona ta výchova teorií je sice správná, ale je to pouze informace. A my k tomu potřebujeme ty první dvě písmena škrtnout. A když škrtneme od slova informace první dvě písmena, tak nám zůstane formace. Čili správná výchova je dvojcestná. Je to formace a informace. Informace je přes ucho, formace je přes oko. Ucho mi říká, o čem jsem informován, a oko mi říká, k čemu jsem formován. A tohle je v řadě rodin pojem naprosto neznámý. Už stokrát se mu říkala, už stokrát ode mě slyšel, a já když tohle slyším, tak si vždycky řeknu, no jo, a kdo by to poslouchal furt dokola, tak už to nechci ani slyšet a jakmile zase mi někdo začne tady už po 101. něco vykládat, tak prostě vypnu, už jsem to slyšel. Víte, to jsou ty teorie. Ne. Jsem to dneska říkal studentům, jsme dělali nějaký rozhovor. Je to tady. Tady, přesně, v těchto místech, mezi uchem a bokem. Tady něco slyším jiného a tady vidím něco jiného. Tady v těchto těch oblastech je otázka výchovy. Pepíku, nesmí se lhát. Jak budeš lhát, přijdeš do pekla. Jak budeš lhát, dostaneš ode mě na zadek. Pepík řekne, ano, rozuměl jsi tomu? Ano. Za 5 minut zvoní zvonek u dveří. Tatínek koukne z okna a řekne, Pepíku, jdi říct sousedovi, že nejsem doma. Tady je to, víte? Tady slyšel, co si o tom, že se nemá lhát, ale tady to od tatínka nevidí. Takže, děvčata, chlapci, méně té ušní teorie, více té oční praxe. Ale totiž vůbec to oko
je pro informování a formování člověka daleko důležitější než to ucho. Číňani proto mají takový hezký přirovnání. Nebo přirovnání, oni říkají, že je lepší jednou vidět, než stokrát slyšet. A to je ono. A když to jednou vidím, tak můžu se divit i žasnout. A když už to stokrát slyším, tak vypínám. No a poslední, co je, je sedmé zakázání, protože sedmička je číslo plnosti, tak aby to bylo úplný. Nehovořme jenom s mladými lidmi o Bohu, ale o to více s Bohem o mladých lidech. Stále řeči s mladými o Bohu jsou dobré, ale jestliže daleko více budeme s Bohem mluvit o nich, no tak samozřejmě se můžeme dopátrat daleko lepších výsledků, než je ta první varianta. Tak, přátelé, tolik asi k tomu tématu víry, druhů víry. Zakázání, překázání, žasnutí, divení se a tak dál. A o tom, že v životě je potřeba k víře ještě něco přidat, aby byl pestřejší život i víra, tak o tom si povíme v příštím díle.